A 5. října před 80 lety se narodil a brzy tomu bude 5 let, co nás opustil. Dámy a pánové, tento večer je věnován člověku, který mnoha lidem opravdu chybí. Tento večer je věnován panu Václavu Havlovi. A jestliže mluvíme o 80 gratulantech, tak si myslím, že je důležité, aby první promluvila rodina. Pan Ivan Havel a jeho manželka Dáša, dámy a pánové. Dobrý večer. Vašku. Ano. Já tě nevidím, já bych tě chtěl popřát, ale já tě nevidím. Nemůžeš ho vidět někde na opláčku. No, ale já si myslím, že někde mezi námi je. Snad, pokud ne, on jako naživo, tak je v té atmosféře. A takže já místo, abych gratuloval jemu, tak gratuluju tomu jeho odkazu a té atmosféře, která tady dnes večer je. Tak se dneska budeme bavit. Já Václava těž nevidím, ale vím, že na obláčku je a pěkně si tak kývá nohami a veselí se s nami. A jistě vě, že po těch dlhých torturách, co jsme mali s Lucernou, je Lucerna vyvěšená, tak se tu můžeme bavit, radovat a pěkný večer. Pan Ivan Havel a Dáša Havlová, děkujeme.